My se tady furt vracíme k tomu, že jsme se k něčemu zavázali v referendu v roce 2003, kde se primárně hlasovalo o našem vstupu do Evropské unie. A mezi tím, mimochodem, součástí toho bylo euro, ale právě bez nějakého konkrétního termínu. Ale mezi tím se jak ta eurozóna, tak Evropská unie posunula. A my se tady furt bavíme o té polovině, o tom našem závazku. Ale my se nebavíme o tom, jestli ty posuny v rámci třeba rozhodování Evropské unie. Já jsem hlasoval tenkrát v referendu, ale tenkrát tam bylo právo veta na celou řadu oblastí a odvětví. Dneska už není. Prostě ona se posouvá i ta Evropská unie, i ta eurozóna. Když se podíváte, čím se odůvodnil jeden z důvodů vzniku eurozóny, že se přiblíží ten bohatý sever k tomu chudšímu jihu. A když se dneska podíváte na hrubý domácí produkt některých států, reálně očištěný od inflace, tak u některých zemí typu Itálie jsou pod tou hranicí tehdejší, zatímco třeba Německo na tom extrémně vydělalo, protože marka devalvovala. To znamená, že tam to euro tomu pomohlo a tam, kde se posílila ta měna, no tak tam se zase těm státům to zkomplikovalo.